20 otevřených sklepů, nespočet vzorků vína k ochutnání a krásné počasí. Takový je recept valtických vinařů na vydařenou akci. Je místní tradicí, že tu každoročně na Bílou sobotu otevírají své sklepy, kde víno teče proudem. A ani letos tomu nebylo jinak. Letos je otevřených 20 sklepů, o 2 sklepy víc než loni. Samozřejmě sklepy jsou rozumístěny po celých Valticích, takže turisté, kteří navštíví tuto akci, to mají zároveň s procházkou. Ono to má i své výhody, že mezi sklepama se aspoň trošku provětrají. A já si myslím, že nabídka od vinařů je velice široká, každý má nachystaný to svoje nejlepší vínečko. Vinařská kultura docela roste, lidi mají čím dál větší zájem o víno. Odráží se to třeba na jejich znalostech, na jejich požadavcích? Určitě. Je hromada lidí, které prošli různými kurzy, lidi se vzdělávají, takže to už není o tom, jakože chtěli bychom si červené víno a chtěli by tramín červený. To ještě se to pořád diskutuje, ale už daleko méně a lidi mají podstatně velké znalosti i o drůdách. Já si myslím, že kultura ve víně za posledních 15-20 let hrubě zrostla. Velikonoční sklepy jsou vyhledávanou akcí milovníky vína z celé republiky. Letos si mohli rozšířit obzory o nový sklep u Oříška. My se letos účastníme poprvé, hodnotíme to velice pozitivně, protože super je to, že vyšlo počasí, to je určitě jako velký pomocník. Na druhou stránku potom je dobrý to, že víceméně jsme tady už 2 sklepy, to znamená, že se mi i to hodně lidí naláká, protože loni tady byl sklep jenom jeden a víte, jak to je, ty lidi prostě se nic nechce, když tady je ten jeden sklep, takže jsme tady 2. Snažili jsme se to pojmout takovou škálou toho, že tady máme nějaké občerstvení, že to není víceméně jenom o takovém tom víně, ale že tady je i tam taková nějaká relax sezóna, že máme otevřenou i terasu a snažíme se tady těm hostům udělat i takový komfort, že máme okolo sklepa lavičky a tak, ať si prostě odpočinou, protože je to náročné po těch Valticích chodit. Jo, jinak ve sklepě nabízíme standardně 3 vzorky, bílé, růžové, červené. Je to vlastně ten uvítací vzor. Jo, tak ať si každý vybere a máme tady proškolenou kamarádku, která víceméně vykládá i něco o historii vína, o historii Valtic, o prostě vzniku vína, vinařství v těch Valticích, takže snažíme se těm zákazníkům ten komfort prostě o tom vinařství tady pojmout v tom největším kruhu. Vítám vás u nás v našem rodinném vinařství. Já se osobně věnuju samostatně vinařství 3 roky, ale s tatínkem v podstatě se vinařství moje rodina věnuje více jak 50 let. Tatínek bohužel dneska už není, takže jsme s rodinou převzali to žezlo a zkoušíme, jestli zvládneme pokračovat sice pod jiným názvem, ale samostatně pod názvem Viny teda Valtice. Naše malá firmička má vinici asi zhruba do 1 hektaru vinic. Děláme vína z vlastní produkce, máme asi 12 druhů odrůd v menších šaržích. Přitom máme nějaký malý rodinný penzion, který doteďka vedla maminka, takže práce máme dost. Hodnotíme s tím, že těch návštěvníků každým rokem trošku přibývá, takže jako vyšlo počasí, takže si myslím, že ta akce je vydařená. Jaké odrůdy, jaké speciální odrůdy u vás mohou ochutnat? To je ta zvláštní záležitost, že ty odrůdky máme samozřejmě tradiční Veltin, Nereku, Vlašák, ale máme nachystaný Chorvát, Izabelku, Bago, to jsou odrůdky, které se těžko někde ochutnají, takže spousta zákazníků se nám zatím od odrůdama vrací. Právě jste mi sebral otázku, chtěla jsem se zeptat, jestli po těch letech už máte pravidelné hosty. Řekněme, že těch 60% se opravdu vrací. Na ty stejné odrůdky chcou to zkusit prostě po tom roce, jak se ta odrůdka vydařila nebo jak vypadá.